21. století. Rádio Aplaus vysílá z Prahy ze Suchdola a vysíláme přes internet. Naladit můžete všude. Přejeme posluchačům dobrý večer a dobré nejlépe Wi-Fi spojení, abyste měli dobrý příjem. Dnešním pořadem vás bude provázet Ilona Včalová a ve studiu máme dvě dámy jako naše vzácné hosty. Ráda bych pozdravila Kláru Červinkovou, redaktorku časopisu 21. století. Dobrý večer. Dobrý večer. A také čestným hostem dnešního vysílání je paní doktorka, inženýrka, docentka Hana Konečná z Ústavu humanitních studií v pomáhajících profesích Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Dobrý večer, paní docentko, doufám, že jsem to řekla správně. Tak, náš pořad vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století a právě dnes vyšlo nové číslo, už vlastně říjnové číslo. A my se dnes budeme věnovat tématu měsíce časopisu a tímto tématem je velmi speciální obor a je to asistovaná reprodukce. Já bych ráda poprosila Kláru Červinkovou, redaktorku, aby nám nejprve představila nové číslo časopisu 21. století a co v něm čtenáři najdou. Kláru. Tak za sebe jsem ještě napsala článek o mlocích, o velemlocích, které můžeme vidět v pražské zoo, jak se to má s válkou mezi námi a mloky. Potom jsem popsala zvláštní kovovou ozvučenou sochu, kterou můžeme vidět i v pražských ulicích. Jmenuje se Henk. Jak vznikl, kdo ho vyrobil a proč. A potom jsem si posvítila na smutek, protože na Masarykově univerzitě v Brně vzniká zajímavý výzkum právě o smutku a jak lze snížit jeho dopad na zdraví vlastně působením doteku někoho blízkého. Kolega Marek Feld nám představí vzácné rostliny a živočichy, které ale můžeme najít pozor v Praze, v našem hlavním městě, například v Prokopském údolí. Potom se podíval na to, jak krutý je ilegální dovoz exotických zvířat. Kolega Honza Martinec má titulkové téma, které je o genetických nemocech a vyvážil to krásným článkem o růžích a představil sršně ve fotografické dvoustraně, tak jak je třeba neznáme a přiblížil tam to, že není třeba se jich bát, mají vlastně jet mnohem slabší ještě než včela. Takže přesto, jak jsou ohromné, není to určitě nic nebezpečného. No a náš fotograf se vydal do výroby olomouckých tvarušků. Dokonce mi přivezl i vzorek. Tak, to je určitě zajímavé. A tématem měsíce je asistovaná reprodukce. A váš článek se jmenuje Počít dítě může být věda. A proč zrovna toto téma? Když jsem přemýšlela, co si vyberu pro ten měsíc daný, tak jsem zjistila, že se blíží, nebo že mine nás lehce s vydáním časopisu výročí vlastně prvního dítěte, které bylo počato takzvaně ze zkumavky. Vlastně to 40 let letos. A tak jsem si řekla, že by bylo dobré to zpracovat, že vlastně je to něco, co možná zajímá spoustu lidí, rezonuje to ve společnosti a určitě okolo nás každý má aspoň někoho, kdo služby třeba reprodukčních center využil nebo se zajímal nějak o to, prostě jak naložit s nějakou neplodností třeba. A jak rozsáhlý je vlastně váš článek? Jak dlouho jste musela a kde všude jste musela hledat ty informace? Že téma měsíce je vždycky na 8 stran. Já jsem ho rozdělila do 3 částí. V první jsem se zabývala historií, takže to byly staré rozhovory, například i s panem profesorem Ladislavem Pilkou. A nejrůznější, já nevím, i sociologický i průzkumy a statistiky a asistovaný, právě ty kliniky asistované reprodukce, co se tam píše. Prostě spoustu jsou toho opravdu kvanta a vzhledem k tomu, že bylo to výročí, tak vlastně i k výročí bylo sepsáno, potom připomenuto to první dítě a
Různě. No je to téma. Knihy jsem nesehnala, protože byly beznadějně rozpůjčované a musela bych na ně čekat minimálně půl roku. Takže to bylo komplikované téma, na které jste musela hledat vlastně hodně. Ale vy nejste ani lékař, nejste ani specialista, takže v podstatě jste se musela na tu chvíli, kdy jste psala ten článek, ponořit do toho a na toho specialistu si zahrát, abyste našla to nejlepší. Je to tak? No, spíš jsem si musela najít všechno, co je dostupné, co dokážu najít a nějak to poutavě zpracovat pro čtenáře srozumitelně. No a právě protože nejste ani lékařka, ani specialista, tak my jsme si do dnešního vysílání pozvali odborníka na slovo zvaného a odbornici, spíš bych měla říct, paní docentku Hanu Konečnou, jak už jsem říkala, z Ústavu humanitních studií a pomáhajících profesí z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Paní docentka se tímto oborem zabývá a k tomuto tématu publikovala celou řadu článků. Je to tak, říkám to správně, paní docentko? A vy jste i vydala knihu, která se jmenuje Rodičem kdykoliv a jakkoliv. Ano. A jak jste se vlastně dostala k tomu tématu? Ten vývoj vlastně už běží těch 40 let, jak aktuální je toto téma asistované reprodukce v současné době? Já jsem vás zeptala vlastně na dvě různé věci, tak jestli se vám to podaří propojit. Dostala jsem se k tomu tak, že jsem před asi 20 lety začala zpracovávat psychosociální problematiku související se s cestami k rodičovství a už mi to téma pak zůstalo celou dobu. A to druhá otázka, co jste k tomu řekla, teď nevím už. Nakolik považujete toto téma za aktuální v současné době? Teď je aktuální nesmírně, protože teď momentálně je v parlamentu návrh novely občanského zákoníku, z níž by vyplýval státem garantovaný přístup homosexuálních párů k umělému oplodnění. Takže pro Českou republiku je to teď téma top, ale ono je to téma top vůbec pro celou Evropu a pro celý svět, protože asistovaná reprodukce je využívána různými skupinami k tomu, aby se dostali k rodičovství. Posloucháte pořád 21, ve kterém dnes probíráme téma asistované reprodukce a dotazy na hosty pořadu nám můžete psát na e-mailovou adresu studio@radioapplaus.cz. Ve studiu je se mnou Klára Červinková z časopisu 21. století a také paní docentka Hana Konečná. My se tímto tématem budeme zabývat až do 10 hodin. Neplodnost a asistovaná reprodukce je tématem dnešního večerního pořadu 21. Rádia Applaus. Dnes s hosty redaktorkou časopisu 21. století Klárou Červinkovou a čestným hostem odbornicí v oboru asistované reprodukce docentkou Hanou Konečnou. Paní docentko, proč myslíte, že mají lidé potřebu zasahovat do přírodního vývoje? Je to naléhavé téma, je to nutné, vymíráme, je potřeba? Určitě nevymíráme, ale počty dětí se snižujou a teď přemýšlím, co myslíte do toho přirozeného procesu. Samozřejmě výborné, že máme metody, které umí pomoct lidem, kteří nemohou mít děti. Takže já rozhodně asistovanou reprodukci považuji za velký přínos, protože je to léčebná metoda, která překonává různé překážky. Takže se dá vidět z toho hlediska, že to určitě pomáhá, určitě to je vlastně krok dopředu veliký, který pomůže lidstvu a vlastně v podstatě nemusíme mluvit jenom o lidech. No, vlastně se to dá použít i na některé vymírající druhy i zvířat do budoucna. No, samozřejmě, že se to využívá i u zvířat. Inseminace se používala napřed u hospodářských zvířat a pak teprve se ty metody začaly používat u člověka, ale že bychom vymírali, to si myslím, že tedy nevymíráme. Takže spíš je to taková potřeba vyhovět párům, které nemohou mít děti a mají tu potřebu, že chtějí se o dítě starat, chtějí mít vlastní dítě. Ano, já to vnímám spíš jako skutečně individuální pomoc, než jako nějaká podpora demografického růstu nebo
nebo tak. Ano. Kdy se mluví o neplodnosti a kdy a jak se řeší neplodnost? Pojďme se na problém neplodnosti a jeho řešení podívat od samého začátku. Většinou první, kam se vydá pár, který se snaží o dítě, tak je ženský lékař, gynekolog. Tak pro představu jsem se zeptala pana doktora Viléma Jelínka z gynekologické ordinace Gynprofi na Praze 2 a my si ho teď poslechneme. Za jakých okolností posíláte pacientky do center asistované reprodukce? Do center asistované reprodukce posíláme páry po roce neúspěšného snažení o otěhotnění a také případy, kdy se objeví nějaká porucha, která neumožňuje vůbec spontánní otěhotnění, jako je uzávěr vejcovodů, naprosto patologický spermiogram nebo i jiné důvody. Většinou tomu předchází ambulantní léčba, teda vyšetření partnera i partnerky. My sami zkoušíme ve třech cyklech, aby pacientka s nějakou asistencí mohla otěhotnět, ale v případě, že se nepodaří ani ve třech cyklech v tom prostředí ambulantní gynekologické ordinace otěhotnět, tak posíláme do center asistované reprodukce. A když se zeptám, jak jste říkal, tady asistence, to znamená pomoc nějakých tablet. Můžeme použít sledování ultrazvukem, tomu se říká nativní cyklus, kdy teda nedáváme žádné stimulans, ale jsou případy, kdy zjistíme, že nedochází k ovulaci u pacientky a v tom případě stimulujeme ovulaci jemnějším způsobem, třeba než v centrech asistované reprodukce. Tím se začíná a 12. 13. den pacientka přichází na ultrazvuk a my přesně nadatujeme dobu ovulace tak, aby mohla zkusit otěhotnět spontánně. Úspěšnost na jeden cyklus samozřejmě je menší, dejme tomu 10-15%, ale zase ta stimulace není tak invazivní. Je to jemnější způsob pozbuzení teda činnosti vaječníků a mělo by se tím začínat. A jakou máte zpětnou vazbu s reprodukčními centry? Tak pacientka samozřejmě potřebuje nějaké vyšetření od nás, nějaké doporučení. Pak dochází do těch center, průběžně nás většina pacientek teda informuje o tom, jak to probíhá. A pak v případě úspěšného pokusu přijde na ultrazvuk s počínajícím těhotenstvím. Pak už samozřejmě dochází zase k nám do těhotenské poradny a centra asistované reprodukce ji teda plně předávají do naší péče. Děkuji vám moc, pane doktor. Tak já tímto děkuji panu doktoru Vilému Jelínkovi, ale my u vysvětlení gynekologa nezůstaneme, protože já jsem se vydala vyspovídat i odborníky z Centra asistované reprodukce na Praze 6 v Dejvicích s příznačným názvem IVF Cube. To IVF je zkrátka z angličtiny in vitro fertility. Říkám to dobře, paní? Fertilizace, abych to řekla správně, a Cube, protože sídlí v budově se stejným názvem. Tak, moje dotazy zodpovídala paní doktorka Renata Hitlová, vedoucí embryologické laboratoře, a teď si ji poslechneme. Když se tedy neplodný pár rozhodne, že půjde cestou asistované reprodukce a vyhledá si třeba vaše centrum, tak co ho tady čeká? Pokud mají problémy s tím otěhotnět, přijdou k nám, ať už přes třeba doporučení jejich, většinou je to ženský gynekolog, nebo ve výjimečných případech to může být i urolog, který má v péči třeba partnera té pacientky, ale mohou přijít i bez jakéhokoliv doporučení, jenom s tím, že mají problém otěhotnět. V tu chvíli samozřejmě my potřebujeme vyšetřit, doplnit některá vyšetření, abychom opravdu zjistili, jestli je tam problém a kde ten problém je. To vyšetření buď na straně muže, tam se vyšetřuje většinou spermiogram, to znamená pán odevzdá ejakulát do laboratoře a laboratoř se podívá, jestli tam jsou spermie, jak vypadají, jestli se, jak se pohybují u partnerky, potom zase provádíme naopak vyšetření hormonální, ultrazvukové. Na základě výsledku těchto vyšetření a nějaké odebrané rodinné a osobní anamnézy můžeme určit, zda se jedná o sterilitu a jaký typ sterility se jedná, protože na základě typu sterility my jsme potom schopni doporučit tu léčbu. Ty nejjednodušší techniky jsou například
jenom ultrauterinní inseminace, kdy vlastně se připraví ejakulát a deponuje se do dělohy pacientky. Ty složitější jsou potom to mimotělní oplodnění, takzvané děti ze zkumavky. Tady se potom vlastně připravuje pacientka hormonální léčbou, abychom mohli odebrat vajíčka. Partner ve stejný den, kdy získáváme vajíčka od pacientky, potom dodává také ejakulát, abychom získali spermie. Vajíčka se oplozují v laboratoři, připraví se embrya, která se zase zavádí zpátky do dělohy pacientce. Ten nejjednodušší způsob je, že se vajíčka odeberou, získají se spermie a oplozují se spontánní cestou. Složitější způsoby sterility už potom vyžadují, že vezmeme spermie a injikujeme ji přímo do toho vajíčka s různým způsobem výběru té spermie, pokud je zátěž na straně partnera. Ještě náročnější léčby jsou potom, kdy se musí používat například dárcovství, ať už dárcovství na straně ženy, to znamená dárcovství vajíček, kdy vlastně k nám přicházejí dárkyně, a nebo se musí zase darovat spermie. V těch úplně nejsložitějších situacích ještě můžeme přistupovat i k testování embryí, kdy třeba sledujeme, jestli se nepřenáší nějaká genetická choroba, která se dětí v rodině z generace na generaci, tak my můžeme vlastně tu linii toho přenašečství přerušit, protože jsme schopni otestovat embrya, abychom vybrali embryo takové, které tu chorobu nenese, tudíž potenciálně narozené dítě potom už je zdravé. Jak dlouho celá tato procedura trvá? Ve chvíli, kdy máme připravený ten cyklus, tak my to vlastně musíme zvládnout v jednom, řekněme, menstruačním cyklu. Důležitá je spíš ta příprava. Ta záleží samozřejmě na tom, co všechno potřebujeme dovyšetřit. Někdy ta vyšetření musí být daná striktně v určitém časovém období, třeba u ženy v určitém dní menstruačního cyklu a podobně. Ale teoreticky mohu říct, že lze během jakoby jednoho měsíce připravit tu léčbu, zjistit si nějaké vyšetření a připravit tu léčbu a další, v dalším cyklu, v dalším měsíci lze tu léčbu podstoupit a provést. Jsou nějaká omezení, řekněme, věkem? Věkem je omezeno, kdy lze tu terapii ještě provést, a tam je to do 49. narozenin pacientky. Další omezení je, kdy ta terapie je hrazena ze zdravotního pojištění. Tato je hrazena pouze do 39 let, takže dalších jakoby 10 let tam ještě máme vůli, ale tam už to nehradí pojišťovna potom. A samozřejmě ta léčba může být až od 18 let věku. No a pak samozřejmě je to ještě nějaké legislativní omezení, to je například legislativa udává to, že lze u nás léčit v podstatě jenom heterosexuální páry, takže ani ne samotné ženy bez partnerů a nemůžeme léčit ani homosexuální páry, to je dané zákonem v České republice. A zhruba ten jeden pokus vyjde na kolik? Záleží zase na tom, co všechno musíme podniknout, abychom docílili kýženého cíle. Takže se budeme pohybovat tak, řekněme tomu, ve 40-50 tisících. Se vším všude, něco z toho může zaplatit pojišťovna, něco ne, něco se nemusí použít, může to být méně, může to být víc. Jakou máte úspěšnost? Kolik dětí se narodí? Máte? Vedete určitě statistiku. Statistiky vedeme. Dětí máme spoustu, máme je všude rozeseté po celém světě. Máme takovou připravenou mapu pro nás, kde si značíme, kde se naše děti nacházejí, ale jinak máme v podstatě zhruba 12 cyklů ročně a úspěšnost je kolem 65% a dětí je spousta. Já tímto děkuji paní doktorce Renátě Hitlerové, vedoucí embryologické laboratoře reprodukčního centra IVF Cube v Praze, za zodpovězení otázek. I vy, posluchači Rádia Applaus, můžete mít dotazy na naše hosty, kterými jsou dnes ve studiu Klára Červinková, redaktorka časopisu 21. století, autorka článku k tématu měsíce o asistované reprodukci, a také je naším čestným hostem dnes paní docentka Hana Konečná z Ústavu humanitních studií a pomáhajících profesí Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Pište nám do studia Rádia Applaus na e-mailovou adresu studio@radioapplaus.cz. Nezapomeňte, že Applaus se píšem s dvěma P. A po písničce se k tématu bezdětnosti a asistované reprodukce zase vrátíme. Jedna dvacítka. Jedna dvacítka.
21. století. Posloucháte pořad 21. na Rádio Applaus a pořadem vás provází Ilona Včalová. V dnešním vysílání se soustředíme na bezdětnost a na děti ze Skumavky. Tak ve studiu jsou se mnou hosty Klára Červinková a také paní docentka Hana Konečná. A já bych se nejprve chtěla zeptat redaktorky Kláry Červinkové, jak ona vnímá z její generace ten pohled na zakládání rodiny, nebo respektive pokud nebudeme mluvit vyloženě o rodině, tak já vím, že Klára má nějaké dotazy připravené, tak předávám mikrofon. Ano, děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, jak vlastně je možné teda sladit tu biologii, kdy je ideální počít první dítě někdy mezi 22. a 25. rokem a ten život. Jestli prostě to nějak lze teda. Lze to určitě. Oni všichni říkají, že musí napřed doštudovat a pak mít děti, ale ve všech vysokých školách jsou teď přebalovací pulty, vysokoškolský zákon je velmi vstřícný k rodičovství, dají se domluvit různý individuální studijní plány. Pokud vím, tak doba rodičovství se nepočítá do doby studia, čili se může to studium natahovat, čili podle mě je to mnohem vstřícnější doba, než byla třeba za nás. A se studium končí zhruba v 25, když děláte magisterský. No a to pořád ještě spadá do té ideální doby, o které jste mluvila. Takže se vejdeme. A potom ještě máme tady splnit teda to, že musíme objet půlku zeměkoule minimálně. Poznat všechno. To můžete udělat za toho studia, jsou Erasmy a tak. Musí se člověk vybrat. Je to všechno o nějakém rozhodnutí a hlavně v životě jde pořád o řešení nějakých rizik. Pro něco se rozhodnete. A možná se rozhodnete špatně. Dneska se tomu říká výzvy. Ano, život nám dává výzvy. Takže neříká se rizika, ale challenge. Ano, rizika. No, někdy asi bych řekla, že je dobré si pořídit dítě v té mladické nerozvážnosti, kdy nad tím člověk nepřemýšlí a prostě jde do toho naplno a pak se teprve učí. Rozhodně to bylo jednodušší v době, kdy nebyla antikoncepce, protože tam nebylo to rozhodování. No, je to tak přesně, že mladá generace jakoby chce si užívat, chce všechno nejdřív to a potom jakoby najednou s těma dětma by už ty možnosti nebyly, ale oni ty možnosti vlastně jsou. Dneska i s těma dětma může člověk studovat, cestovat, vlastně i na to cestování dneska už jsou hotely vybavený, na letištích vlastně taky vám dávají přednost, takže ta situace se opravdu hodně mění, takže si myslím, že pořídit si dítě, ano, je to velká zodpovědnost. Důležité je si uvědomit, že to dítě je jednou navždycky. Že to není, že si ho tak jakoby půjčíme na chvíli a a pak vrátíme. Tak to děláme my babičky třeba, nebo až ta starší generace. Tetičky třeba. To je vlastně pak příjemná záležitost, že my si vezmeme jenom na chvíli tu zodpovědnost a pak ji vrátíme. A vy jste říkala, že ta mladá generace si chce užívat. Já nemám pocit, že si úplně všichni chtějí užívat. Já mám spíš pocit, že ta mladá generace je právě hrozně odpovědná. Aha. A že ví, že dítě je na celý život. Ano. A odpovědně zvažuje, jestli se na to cítí. A no. Čím je člověk starší, tím méně se na to cítí. No, a protože to je ten problém. Chápe ty souvislosti. Protože bude říkat, až postavíme dům, až budeme mít tu práci, kde budeme vydělávat miliony. A ještě lepšího partnera třeba. A ještě lepšího partnera a pak vlastně žádná konstelace není ideální. Není. Takže jsou jenom horší a horší. No, čas pořídit si dítě vlastně není nikdy ideální. Proto jsem mluvila o té mladické nerozvážnosti a skočit do toho a pak až teprve to řešit. No, je to tak a v současné době ještě tady jsem si napsala, jako jak definovat rodinu, protože si myslím,
myslím, že ta původní definice otec, matka a děti se postupně mění. Přibývá počet samostatných matek, matek samoživitelek a přibývají i homosexuální páry. A teď jak to vlastně řešit? To jsou problémy, že, paní docentko? No, rodinu, to jste říkala... rodinu definujeme pořád stejně, protože jakkoliv věda pokročila, ale co dokáže, tak pořád ještě k početí dítěte je potřeba žena a muž. No, nebo minimálně to minimum z tohoto vajíčko a spermie. A... No ne, tam musí někdo... Někdo to musí vajíčko dodat. Vajíčko není samo o sobě někde. No a to ta je, spermie taky není. Spermie taky sama, není, čili musí být žena a muž. Přesně tak. No a my se k té etické záležitosti vrátíme ještě v některém v tom dalším vstupu. My tady řešíme asistovanou reprodukci. Nebylo by lepší nasměrovat ty bezdětné, než třeba k té někdy trochu složité asistované reprodukci, tak aby se spíš směřovali k adopci dětí, k pěstounské péči. Dětské domovy jsou plné dětí, všude slyšíme o sirotcích a není tohle. Vám se zdá adopce a pěstounská péče jednodušší než asistovaná reprodukce? No, třeba to pro někoho je jakoby eticky nepřijatelné. Ano, to jo, ale jednodušší. Možná máte strašně pravdu, ano. To je složitý proces adopční je, a je, pěstounská je to tak, péče. Ale ano, máte pravdu v tom pohledu se myslá pro někoho zasahování vlastně... postup, myslím. Ano, se může zdát vlastně opravdu eticky nepřijatelný. Ano. Takže potom vlastně ta varianta adopce nebo pěstounské péče by byla možností. V podstatě tím, že mluvíme o dvou věcech, ale ne každý ví přesně, jaký je rozdíl, tak já jsem se pro vysvětlení vydala do krizového centra pro rodinu s názvem Cestou necestou, sídlí na Praze 2 a vyspovídala jsem psychoterapeutku magistru Markétu Řeřichovou a teď si pustíme její vysvětlení. Pokud se některý pár rozhodne, že nebude cestou asistované reprodukce a rozhodne se dítě osvojit nebo adoptovat a nebo vzít do pěstounské péče, jaký je v tom rozdíl? Je v tom veliký rozdíl, protože při adopci tam se rodiče, kteří se dítě adoptují, stávají opravdu rodiči v plném slova smyslu. Takže původní biologický rodiče, který jako v nějaký menší míře zemřeli, ale spíš že z nějakého důvodu se dítětě řekli nebo se mu nevěnují, tak adoptivní rodiče se stávají rodiči i matričně, mají veškerá práva, veškeré kompetence ke svému dítěti jako ke svému dítěti biologickému. Pěstounská péče je něco v podstatě úplně jiného, byť se to někdy docela často zaměňuje, protože tam biologická rodina, biologický rodiče pořád zůstávají rodiči se svými právy a povinnostmi, nicméně o to dítě se stará pěstounka nebo pěstounský pár, což bývá buď jako příbuzenská pěstounská péče, anebo nepříbuzenská, ještě to je komplikovanější, že je na jako krátkodobé pěstounství a dlouhodobá pěstounská péče a pěstouni tam potom jako pobírají nějakou i odměnu pěstouna. Je tam hodně důležitý při té pěstounské péči, že se tam podporuje kontakt s biologickou rodinou. Dost často to bývá jenom matka, protože otec bývá někde pryč, nezvěstný. A samozřejmě jde to za okamžiku, kdy to nějak vůbec jako možný, nejen technicky, ale i proto dítě se to ukáže, že to je vhodné, není to ohrožující. Takže v tom je obrovský rozdíl mezi adopcí a pěstounskou péčí. Tak to bylo vysvětlení od magistry Markety Řeřichové z krizového centra pro rodinu Cestou necestou. Bylo to vysvětlení, které tady jsem zaslechla od paní docentky, že by potřebovalo ještě další vysvětlení. Můžu se teda zeptat, co byste k tomu chtěla říct, paní docentko? To vysvětlení bylo právnicky správné. Skutečně podle občanského zákoníku se dítě stává je na úrovni dítěte, které by se těm tomu páru narodilo. Biologického, ano. Když já to slovo biologický nerada používám, protože to má zase další významy v té asistované reprodukci. Asistovaná reprodukce, přesně. Ale není to úplně tak, že ty rodiče by byli výhradními rodiči
právními ano, ale nikoli v psychosociálními, protože podle občanského zákoníku mají adoptivní rodiče povinnost dítěti vysvětlit do nástupu do první třídy, že je adoptované. A to dítě má pak v dospělosti nebo někdy i dřív, když se ukáže, že je to potřeba, právo nahlídnout do toho spisu, který byl o něm veden, čili to dítě se, pokud ono chce, k té biologické rodině, k té původní rodině stejně může dostat. A teď se přechází pomalu, ta osvojení se začíná čím dál tím víc blížit pěstounský péči, protože ty vztahy jsou různě komplikovaný a začíná se už i mnohem dřív pracovat s tou biologickou rodinou, aby to dítě nějak zvládlo tu jeho složitější situaci. Takže tu složitější situaci mají i ty adoptivní rodiče, který se musí smířit s tím, že to jejich rodičovství nebude tak výhradní, jako bývávalo dřív, když byly adopce. Takže je to složitější vlastně a je to psychicky náročnější na všechny strany. Myslíte, že to je vhodné pro to dítě? Já nejsem úplně odborník na náhradní rodinnou péči, ale za ta léta, co jsem v kontaktu s tou problematikou, tak asi jiná možná cesta jiná není. Není jiná cesta. Není jiná cesta. Poslouchá, a ono se to bude přesouvat i do asistované reprodukce, protože jsou dostupné genetické testy a tak podobně a zase dostávají se jiné skupiny do asistované reprodukce, tak tam taky už to rodičovství nebude vlastně výhradní. Posloucháte Radio Aplaus, pořad 21. Dnes s hosty paní docentkou Hanou Konečnou a také s Klárou Červinkovou za redakci časopisu 21. století. Řešíme neplodnost, řešíme asistovanou reprodukci a všechno, co se k tomuto tématu může vázat a nabalit. Pište nám, pokud máte dotazy, na e-mailovou adresu studio@radioaplaus.cz. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte další díl pořadu 21. Rádia Aplaus a dnes se věnujeme asistované reprodukci. Mými hosty jsou dvě dámy, Klára Červinková, redaktorka časopisu 21. století a čestným hostem je docentka Hana Konečná z Ústavu humanitních studií a pomáhajících profesích Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Tak já bych ještě navázala, možná byla jsem na návštěvě v krizovém centru Cestou je to Centrum pro rodinu a mluvila jsem s psychoterapeutkou Markétou Řeřichovou a já bych chtěla pustit záznam našeho rozhovoru. Já jsem se jí ptala na její názor na asistovanou reprodukci. Pustme si ho a na to navážeme debatou. Jaké si myslíš, že má asistovaná reprodukce výhody a jaké z toho mohou plynout problémy? Mně přijde, že v podstatě jak všechno nějak postupuje jako předu, věda, technika, medicína, takže to je zdravý vývoj. Osobně mně přijde, že to je dobře, že ta možnost je, protože to pomohlo jako mnoha párům a pomůže a pomáhat bude do budoucnosti, protože nejen, že teda postupujeme směrem k nějaký vyšší jako výkonnosti a rychlosti ve všem, ale tím pádem trošičku možná i ztrácíme na naší přirozenost a může nám to právě potom nadělat problémy i co se týče reprodukce, početí a rození dětí. Takže já to velmi vítám. Nezaznamenala jsem nějaký případ, kdyby to nějak jako bylo minimálně v naší republice nějak zneužito. Přijde mi, že to spoustě lidem může opravdu pomoci k jejich naplnění, protože myslím si, že jako většina z nás to tak má, že prostě chceme mít rodiče, chceme být matkami, chceme být otci. Nevýhody, jestli tam vnímám nějaké nevýhody, tak určitě naprosto všechno je zneužitelné.
Určitě by nebylo dobré, aby v budoucnu potom jsme vlastně všichni měli potřebu vybírat si, že tak mi tady jako namíchejte v uvozovkách toho jako roztomilého chlapečka, který bude rád nosit kšandy a bude vynikat matematice a bude výborným rodičem a samozřejmě na stáří se o nás postará, tak to by určitě nebyla správná cesta. Takže asi jako u všeho prostě jako držet se taky našeho zdravého rozumu, protože jako cokoliv, co nás předběhne v tom, v našem životě, v našem myšlení, tak se nám prostě může potom vymknout z rukou. Tak to byla magistra Markéta Řeřichová a mě zaujalo to, jak říkala, že by se to dalo zneužít vlastně, že rodiče si budou objednávat děti těch reprodukčních metod, jak vlastně vzniká ten nový život, je celá řada. A vznikají komplikace, už jsme o tom mluvili vlastně, jestli to dítě se má dozvědět, kdo všechno je jeho rodičem, protože může být náhradní matka, darované vajíčko, sperma. A ve všech těchto případech má se dítě dozvědět, kdo jsou jeho rodiče. V dnešní době je to dárcovství anonymní, je to tak? Nebo jak už jsme na tom, paní docentko, vy máte určitě přehled. V České republice je dárcovství gamet ze zákona anonymní. Zatím. Ale spousta zemí postupně přechází k takzvanému open identity systému, kdy dítě má v určitém věku právo dozvědět se, kdo byl dárce nebo dárkyně gamet. A náhradní matku u nás, když je náhradní mateřství, tak to přichází přes adopce, protože ta náhradní matka se toho, u nás je podle zákona matkou dítěte žena, která dítě porodila a pokud je vdaná, tak její manžel je otec. Takže předání dítěte tomu páru nebo jednotlivci nebo kdo tu proceduru inicioval, se děje prostřednictvím adopce. A existuje adopční spis, tady už se dostáváme do toho, o čem jsme mluvili předtím, že dítě má adoptivní rodiče mají povinnost to dítě informovat do věku 6 let a pak má právo nahlédnout do spisu, čili tady ta cesta už je jasná. A s tím dárcovství uvidíme, jaký bude vývoj, jestli se podaří ještě nějakou dobu udržet anonymitu dárcovství, nebo jestli ne. Mluvíte o 6 letech, dokáže to dítě nějak vlastně tohle vůbec pochopit v 6 letech? No, když byste byla žadatel o náhradní rodinnou péči, tak vám tam budou vysvětlovat, že to tomu dítěti máte říkat pokud možno úplně od začátku. Ano. A že úplně nejlepší je mu to říkat právě ještě než rozumí, o co jde, protože když to pak slyší znova, tak ono ví, že už to někdy slyšelo, takže to pro něj není novinka. Takže takový ten přístup, jako Pepičku, je ti 12 roků, my bychom ti s tatínkem rádi něco sdělili, tak to se považuje za naprosto nepřijatelný přístup. Čím dřív se to tomu dítěti začne vysvětlovat, přesto, že tomu nerozumí, tím lepší. Mm-hmm. Protože to bude považovat vlastně za normální. Už to tolikrát slyšelo, že... Ono to je možná i s tou výukou, sexuální výukou. No, čím dřív se děti dovídají, nemusí to vědět všechno do podrobností, jako v naturální podobě, ale ten princip, čím dřív ho budou chápat, tak tím s nás se s tím jakoby dokážou rozumně stotožnit a nebudou pak taková ta nechtěná těhotenství. Je to tak... Tak to už, když by nechtěná asi... těhotenství, to už je vyšší zase věk, ale o tom, že tady jsou chtěná i ta nechtěná. No, má se, u sexuální výchovy se má velmi vážně zvažovat, má se vycházet z toho, o co má to dítě zájem. A zase ano. Ne, tak jsou ti Pepičku 3 roky, my bychom ti rádi něco řekli. To se musí zvažovat, až se na to dítě ptá. Jasně, ale nějak formou, ale že teda to není říkat ten něco čáp, o čápech není, se nemá, ne? Se nemá, no. Protože to dokonce potom jsem teď viděla takový učebnice pro fakt dost malý děti, kde to bylo teda hodně implicitní nebo explicitní. Takovou učebnici bych asi dítěti nedala. Když už mluvíme o tom vlastně několika rodičích, tak není nakonec tím pravým rodičem ten, kdo dítě vychovává? Nebo jak myslíte, že vlastně definice rodiče? No, určitě je pravým rodičem ten, kdo dítě vychovává. Nicméně
jsou protože to je přece DNA, někdo to dítě porodil a to dítě se na to bude ptát. Ale stejně jakoby z toho etického hlediska nejdůležitější je asi ten, kdo tomu dítěti dá tu energii a připraví ho do toho života. Protože jenom jakoby splodit dítě a pak odložit třeba zrovna do těch dětských domovů, tak tam to asi není zrovna to pravý ořechový. Takže asi musíme se na to hodně dívat z toho etického, citového pohledu a my se k tomu vrátíme po písničce. Posloucháte Radio Aplaus, pořad 21. Hosty pořadu jsou Klára Červinková, která téma měsíce vybrala pro časopis, pracovala pro časopis 21. století, pro právě dnes vyšlo nové číslo. A také je s námi ve studiu speciální host, docentka Hana Konečná, která nám zodpovídá ty odborné dotazy. Bavíme se o asistované reprodukci a protože je tomu už 40 let, co se narodilo první dítě ze zkumavky. Vy nám můžete psát dotazy, pište nám na e-mailovou adresu studio@radioaplaus.cz. Jedna dvacítka. 21. století. Na Rádio Aplaus posloucháte pořád 21. V dnešním díle jsme se zaměřili na asistovanou reprodukci a vše, co se k tématu váže. Dnes večer jsme pojali jako dámskou jízdu, protože jsme tady tři dámy. Odbornicí na téma asistovaná reprodukce je paní docentka Hana Konečná. Za vědecko-populární časopis 21. století je tady s námi redaktorka Klára Červinková a pořadem vás provází Ilona Včalová. Ne všichni přijímají asistovanou reprodukci pozitivně, ačkoliv je to individuální a já si dovolím ještě jeden záznam z mé návštěvy krizového centra pro rodinu Cestou necestou, kde jsem se na názor zeptala magistry Markéty Řeřichové. Tvůj pohled jako věřící na asistovanou reprodukci, já vím, že církev se k tomu staví velmi různorodě. Jaký je tvůj názor? Já si myslím, že tam, kde je láska, pro mě víra je hlavně o lásce. V podstatě jedno, jestli mluvíme o Bohu, o přírodě, tam, kde je obsažena láska, tak tam si myslím, že to je ta správná cesta a rozhodně je toto téma naprosto v souladu s mým svědomím. Tak to byla Markéta Řeřichová z krizového centra pro rodinu, kde se zabývají právě těmi případy složitostí rodin, krizí v rodinách, odebírání dětí, vracení dětí do rodiny. Takže láska, všimli jste si, že jsem pouštěla písničku Marty Kubišové Všechny starosti vyřeší láska, takže láska asi je velmi důležitá. Pojďme mluvit o tom duchovním rozměru, protože bez toho to nejde. Proč například křesťanská víra tu asistovanou reprodukci nepodporuje, nebo některé postupy nejsou přijatelné? Nakonec napadlo mě i takové přirovnání, nebylo snad neposkorněné početí Panny Marie první v dějinách asistovanou reprodukcí? Bych si netroufla komentovat, na to potřebujeme nějakého teologa. Ale já jsem taky kdysi slyšela, že kdyby se ty dva lidi neměli rádi, tak to nevydrží celý to celý ten proces asistované reprodukce. Čili určitě to není léčba, která neobsahuje v sobě lásku nebo vztah dvou lidí. Ale vy jste zmínila... A teď nevím co. Jo, postoj různých církví. Ano. Úspěch asistované reprodukce je postaven na tom, že je víc vajíček a víc embryí. Takže já tomu postoji rozumím, že
vytváří se víc embryí a ta jsou pak nadbytečná a buď se mrazí, nebo ničí, nebo něco. A pokud některá církev vnímá to embryo už jako člověka, tak to pro něj samozřejmě nepřijatelné. Je to nepřijatelné, protože je to srovnatelný s potratem, který je nepřijatelný. Ano. Takže takto vidíte vlastně tu etiku asistované reprodukce. Pro mě asistovaná reprodukce přijatelná je, pouze chápu tento postoj. A myslíte, že třeba nějaká sexuální osvěta, která by mohla přimět ženy, které nechtěně otěhotní, aby děti donosily, aby je porodili a předali bezdětnému, některému z bezdětných párů toužícímu po dítěti. Proč se toto nedaří? Proč je pořád docela vysoká míra těch potratů? Podle mýho názoru je to strašně psychicky náročný proces, že donosíte nějaké dítě a pak se ho vzdáte. Asi kdybych se dostala do takové situace, tak bych asi radši volila taky nějaký časný potrat, že bych, to bych asi nezvládla předat dítě k adopci. Je to dost těžký, naprosto souhlasím a v žádném případě nechci soudit, protože není to na nás. Nikdy nevíme, do jaké situace se ta, která dívka, paní dostane a co všechno musí řešit. Ale Klára, paní redaktorka, měla tady další nějaké dotazy, je to tak, máte možnost? Ano, já jsem si četla část knihy od paní docentky a zaujalo mě tam, že velkým mýtem je to, že stres vlastně má vliv na otěhotnění a vy ho vyvracíte vlastně. Tak na to jsem se chtěla doptat. To byl asi vůbec první mýtus, se kterým jsem se setkala v téhle v té oblasti, že předpokládám, že pokud nás poslouchají nějaké trošku starší dámy tak a měly potíže s otěhotněním, tak určitě každá slyšela z okolí, že má psychický blok, nebo že se má uvolnit, nebo že se moc stresuje, nebo že má jet s partnerem na dovolenou k moři a tam, že odsaď si přivezou miminko. Takže ta žena, když nemůže o tě, pak třeba je porucha na straně manžela, ale přesto ta ženská chudák slyší výborný rady z celého okolí, jak se má uvolnit, relaxovat a jít psychologovi, aby odstranil psychický blok. A dělalo se v tomhle směru docela dost velkých výzkumů a zjistilo se, že ženy bez ohledu na hladinu stresu otěhotněly stejně. Jo? Že ty, co se jim naměřila vyšší hladina stresu, otěhotněly stejně pravděpodobně, jako ty, co byly úplně v klidu. Ale nemůžeme zase opomíjet tuhle stránku, protože třeba když se těm lidem nedaří otěhotnět, tak nejsou nadšeni, čili ve stresu žijou. A pak se můžou třeba hádat. A když je potřeba těhotnět nebo řešit nějaká vyšetření, tak rozhádaný partner je řeší hůř. Nebo se stane, že ve stresu ty, co už třeba nekouřili nebo kouřili málo, tak začnou kouřit strašně. A tadyhle ty výkyvy v životním stylu, tak ty hrát nějakou roli můžou, ale neznamená to, že když ta ženská si dá jedno cigáro večer, že to je na vině. To. Když najednou začne kouřit 40 denně, tak to je blbý, nebo ten partner. Takže ten stres tam hraje roli, ale jinýma cestama, než takový to, jak si každý představuje. No, mě by ještě zaujalo, bylo už spousta případů, kdy si rodiče adoptovali dítě, protože nemohli otěhotnět přirozeně a najednou s tím adoptovaným dítětem otěhotněli a měli normálně. Ano, to se jim dítě. Taky říká, ale že adoptuj. Adoptuj, uvolníš se, budeš mít ty svoje mateřské city a otěhotníš. Ale možná, jsou ženský, který adoptují dítě a otěhotní, ale taky je jich strašně, který adoptují dítě a nebo otěhotní, a taky je jich hodně, který neadoptují a otěhotní. Takže jenomže člověk si všímá vždycky toho, co se mu zdá takový výjimečný a co se mu šikne do toho jeho příběhu. Je to tak, že tohle se tak hezky předává. No? Pravděpodobnosti no. Jednoho případu, druhého případu, od všeho trošku, ale těžko to z toho udělat nějaký závěr, že to bude určitě vždycky platit. Posloucháte 21. Rádia Aplaus. Mými hosty jsou docentka Jana Konečná a také redaktorka z časopisu 21. století.
21. Století. Pořad, který posloucháte, se jmenuje 21 a můžete ho poslouchat každý třetí týden v měsíci v živém vysílání v návaznosti na vydání nového čísla časopisu 21. století. Reprízy pořadu jsou vždy ve čtvrtek a v sobotu vždy od 21 hodin a i proto se náš pořad jmenuje 21. Dnes do studia přijali pozvání dvě dámy. Za redakci časopisu 21. století je tu se mnou redaktorka Klára Červinková a zvláštním čestným hostem je docentka Hana Konečná z Ústavu humanitních studií v pomáhajících profesích Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Paní docentka Hana Konečná je odbornice na asistovanou reprodukci a náhradní rodinnou péči. Paní docentko, roste počet uskutečněných asistovaných reprodukcí. Nenahradí ho v budoucnu klonování? To jste mě zaskočila, doufám, že ne. Počet cyklů asistované reprodukce roste hodně, jak celosvětově, tak v České republice. Ale není to tím, že by rostla neplodnost. Je to tím, že lidi odkládají rodičovství na dobu, kdy už nemůžou, kdy prostě jde o to, jestli to budeme nazývat nemoc, že? A klonování je v našem zákonu zakázáno. No, zatím zakázáno, ale vzhledem k tomu, že se to genetické inženýrství pořád vyvíjí nějakým směrem, zatím se teda klonují nějaké ovečky a podobně. Ale dopadá to špatně. A nedopadlo to dobře, ale kdo ví, jestli to někdo tajně někde dělá, zkouší. Určitě. No a tomu se nevyhneme, protože sice to v zákoně můžete zakázat, ale nevidíme všude a nedokážeme to regulovat. No a napadlo mě, jestli do budoucna nedopadneme jako v Sex Missy, pamatujete kultovní film? Jestli muži nezůstanou. Tak tam to dopadlo dobře, ne? Nakonec to dopadlo dobře. To dopadlo dobře. Tak to by byl hezký závěr, tohle, jaký optimistický. Horší to je v příběhu služebnice, byl to americký film, teďka na HBO běží nekonečný seriál, ale na to se sami podívejte, to snad nebudeme muset do budoucna řešit. Nebo myslíte, jakou máte představu, paní docentko, ještě na závěr na vás dotaz, kam se a jakým způsobem se bude vyvíjet tato asistovaná reprodukce, o které mluvíme? Jsou ve výzkumu a vývoji umělé gamety. Takže teoreticky, když by se to povedlo, by bylo možné, aby se z buňky nějakého muže vytvořilo vajíčko. To se oplodnilo jeho spermií. A když se zvládnou transplantace dělohy, tak by si ten chlap to dítě i odnosil, takže by se stal samojediným rodičem toho dítěte. Takže tímhle směrem to jde. No, zní to docela hrozně, ale pokud se nemýlím, tak už jeden takový případ tady byl. Já si pamatuju, že jsem četla o nějakém muži, ale nevím, co byl. To byl nějaký transsexuál, to byl nějaký transsexuál, dítě, no, asi, takže to zase umělý něco jiného. Gamety ještě teda nefungují. To ne. A umělý dělohy se už nějaký povedly, ale zatím u chlapů se to neskoušelo. Tak, já se dívám, jestli nám někdo nenapsal nějaký dotaz a nevím, nenašla jsem, takže dotazy nebudeme zodpovídat a předpokládala bych, že bychom tímto mohli dnešní kapitolu o asistované reprodukci uzavřít. Takže já bych teď na závěr našeho pořadu požádala redaktorku Kláru Červinkovou, aby nám řekla, co nás čeká v dalším čísle. To už bude vlastně listopadové číslo. Kdy vyjde? Přesně tak, bude to listopadové číslo. Vychází 19.10. A já jsem dostala za úkol postarat se o titulkové téma, kde jsem se podívala na to, jestli je obezita vlastně už epidemií a taky na to, proč vlastně vyrábíme tolik nezdravého jídla a vlastně i nevýživného. No a příští měsíc se v rádiu ocitne kolega Marek Feld, který si posvítil na rekordy a zajímavosti ze zvířecí říše.
Takže to bude téma měsíce, rekordy. To bude téma měsíce. To jsem na to zvědavá. Úžasný živočichové. Všechny posluchače na další díl 21, která se bude věnovat právě stejnému tématu. Takže náš čas pro vysílání pořadu 21 na rádiu Applaus už vypršel a já bych ráda poděkovala všem posluchačům za pozornost. No, dotazy nedorazily, takže za dotazy zatím nebudu děkovat. Možná mezi tím napíšete, tak možná ještě do budoucna. Máme teďka i na Facebooku stránku 21, můžete nám tam psát, ráda zodpovím dotazy. Ve studiu se k tématu asistované reprodukce přišly vyjádřit nejenom redaktorka časopisu 21. století Klára Červinková, která napsala článek o asistované reprodukci, ale hlavně nás přišla odborně podpořit docentka Jana Konečná z Ústavu humanitních studií v pomáhajících profesích Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Já vám, dámy oběma, velmi děkuji za vaši návštěvu a přeji vám i všem posluchačům příjemné čtení časopisu 21. století i dobrý poslech Rádia Applaus. Dnešním pořadem vás provázela Ilona Včalová a přeji všem hezký večer. Děkujem za pozvání, dobrou noc. Naschledanou. Jedna dvacítka. Dvacáté první století.